No já jsem se tak rozhodně cítila jako na táboře a strašně jsem si to užívala ze začátku, než člověk vleze do té reality. <laughs> no do té jakože, do, do té do do vzťahové roviny <laughs> svojej, hej? Priatelia, dovolte mi privítať přivítat při další Farme Extra. V šiestom týždni Farmu v dueli opustila Juka a ta dostala tu čest sedět oproti mě na pní. Juka. Ahoj, těším Dovolte mi tě přivítat, velmi krásně a těší. Děkuju. Jaký je to pocit být doma z farmy? Nádherný, nádherný pocit. Těšila jsem se, opravdu už jsem chtěla být doma, chtěla jsem být u těch svých blízkých, chtěla jsem je vidět, jak se budou tvářit na mě po takových uvozovkách dovolený, takže jsem strašně ráda, že jsem doma. A bylo to pro vás vítaně? Nádherný, emotivní, brečící, jak malý dítě jsem si připadala, ale opravdu moc hezký. Jsem ráda ty si se vrátila, tak ty si hovorila, že si prešla takou trošku dne že změnou, ale ty si uvědomila, že těch tvojich blízkých si jakože víc vážíš alebo respektive čas s nimi chceš víc strávit. Je to tak? Je to tak. Je to, je, to, je, to, je to možná ještě víc, ještě tím, jak jsem doma, tak zjišťu, že mi strašně chybili a Těším se z každý té maličkosti, která mě dřív třeba trošku nadzvedla, protože 15 letý kluk je pubertální. Teď si to užívám. Předtím mi to lezlo na nervy a teď si to užívám. Ty jsi tam hovorila, že manžel, že už budeš takový věc k manželovi, že věš prý klině, že věš toho věc zvládnu, už přišla taková situace, že si něco zvládla, co by uh, normálně robil on. Tak ta situace nepřišla, myslím si, že nepřijde, protože můj manžel je chlap s velkým chá, takže on mi to stejně nenechá dělat, protože dokud, je, dokud může on, tak bude dělat on. No dobré, pojďme se pozrět na tú tvoju, na ten tvoj duelový den, kdy jsi ta farmu musela opustit. A jaký to byl pocit přicházet do duelovej arény? Uh, strašně emotivní, protože ten příchod do té duelové arény bylo buď anebo Buď je vidím naposledy a bylo mi to samozřejmě strašně líto, ale zároveň jsem věděla, že jsem kruček od domova, kdy uvidím ty svý nejbližší. Takže to bylo takový rozpolplný a strašně... Sama sebe jsem překvapila, že jsem nebyla nervózní, že jsem opravdu nebyla taková jakože vystrašená, vyklepaná. I když jsem nevěděla, do čeho jdu, tak jsem se toho nebála. A já jsem člověk, který se většinou bojí už třeba dva dny dopředu, tak tentokrát ne. Takže to mě překvapilo samotnou. Normálně jste myslíš, že bez stresu úplně připravená porazit? Úplně, Kajom. úplně. Já jsem nejenom připravená ji porazit, já jsem byla připravená úplně na všechno, víceméně. Takže to, to kdybych ji porazila, už by byla jenom třešnička na dortu. Ale strašně jsem si to užívala, každopádně. Kaja zvolila disciplíny také do silové, takže se tam fakt máte o čem porovnat. Jaké to bylo pro tě, vidět to její zvolení? Uh, pro mě to bylo trošku překvapení, protože stále jsem, i když jsem si Káju vybrala, protože mě trošku zklamala, nebo trošku hodně mě zklamala, zklamala mě dvakrát za sebou. Takže jiný výběr než vybrat si Karolínu mi víceméně ani nenastal, protože z toho, z čeho jsem vybírala, bych to nemohla udělat. Nemohla bych to udělat ani verče, ani ani Klárce, kluky bych si už vůbec nevzala takže tam byl jasný výběr, ale překvapilo mě, že i přesto všechno, že je to jenom hra, tak věděla, že mám nějaký zdravotní problémy, dost silný, tak stejně zvolila prostě takový disciplíny, kdy z... už jak jsem se dozvěděla ty disciplíny, už jsem tak nějak jako z 99% se těšila víc domů. Ty jsi hovorila, že ty jsi měla nějaký problém s rukou. Uh -huh. Ty jsi počas jakože, práci přišla k tomu, nebo bylo to něco, co jsi měla předtím? Tak vzhledem k tomu, čím se celý život živím, tak víceméně používám levou ruku, uh -huh. která je nejvíc zatěžovaná. A tady na té farmě jsem používala pravou ruku, takže jsem si ji přetížila. Dostala jsem vlastně asi nějaký zánět pravděpodobně, protože mě opravdu celou tu dobu ta ruka bolela hodně intenzivně, ale stejně jsem to nevzdávala. Prvou disciplínou, kterou si Kaja vybrala, bylo píleně. Úlohou bylo teda podpílit superový kládu. Kterou rukou si pílila? Pravou. Pravou? A jsi levačka? Nejsem levačka, takže pravou jsem pílela, nevím. Já tu pravou ruku na tu manuální práci, tak používám tu pravou. Takže... Jasné, a při tom pílení využila si z farmy ty je už akože zkušenosti, alebo si píli, že doma, vy máte jako chalupu, jak si dořepala? Máme chalupku, ale manžel většinou všechno obstrává na ty chalupce, já se snažím spíš nakrmit ty bříška a pohrabat travičku a takovýto kolem zahrádky, takže tu manuální těžkou zručnou práci nechávám na něm. Ale na té farmě jsem si to užívala, na té farmě jsem pílila, tahala, bavilo mě ta jiná práce, takže jsem využila určitě schopnosti na té farmě. A co se ti myslíš, že podarilo porazit Kaju? Když ještě když ještě zranil ruku. Po uh, Popravdě to vůbec netuším, ale možná tím, že já se nevzdávám. Takže snažila jsem se odbourat jí, snažila jsem se odbourat samozřejmě kolegy za mnou a soustředila jsem se jenom na to, že musím a kolegové za tebou čo, akože pomůžu Kaju? Alebo ako to myslíš? No to je právě to, co si moc nevybavuju, protože jak říkám, umím, nebo umím, asi umím vypnout. Takže jsem se opravdu soustředila jenom na sebe a snažila jsem se hlavně přestu tu bolest jít a nevzdat to jenom kvůli tomu, že mě bolí ruka. Říkala jsem si, že buď úplně zničím tu ruku, anebo to prostě dám. Druhou disciplínou, kterou jste mali, byla motanica, čo Kaja vybrala. Sadla ti tato disciplína víc jako tak nebyla to tak náročný na tu ruku, takže uh, trošku mě překvapilo, že jsem si říkala, že budu mr mrštnější. <laughs> V některých těch situacích jsem byla ráda, že jsem to dala, hlavně, že jsem to udejchala, protože samozřejmě jsem kuřák, takže <laughs> opět jsem překvapila sama sebe, že jsem tam ty plíce jako někde nahoře ne nezůstaly. Bavilo mě to, já jsem hravá, takže opravdu mě to bavilo. Ještě i ten konic byl dramatický, protože tam naozaj v té poslední sekundě to Kaja ještě je přitěhovala, i potom, jako Marek povedal stop, protože ty vaše lana poměrně blízko, takže tam ti fakt chýbalo prostě kolik, 10 sekund odmotávania a mohla si vyhrať. Tak mohla, ale nevyhrála. Bylo to trošku zamotanější přesně jak to lano, protože já jsem tam ještě navíc málem e, do Marka narazila a vlastně tím, jak se řeklo stop, tak jsem vlastně zůstala stát, že mě možná opravdu, když to vemu zpětně, by stačilo zatáhnout za to lano a skočit potom tom zvonku. No ale dopadlo to tak, jak to dopadlo a rozhodně si nemyslím, že bych se měla za něco stydět. Ale další vyrovnaná disciplína. Tak svým způsobem ano, což mě těší. To bude první krát, co jsme v duelové aréně viděli, jakože vyrovnaných dvou superů jako proti sebe naozaj jdou jak bíjící do seba. Takže super, ale bohužel je to teda jedna jedna, lebo Kaja získala bod. Vašou třetí disciplínou, co Kaja vybral, bylo hákování. <laughs> to je taká disciplína, kde naozaj vidíš tomu superovi z očí do očí a vidíš celou tu dynamiku, jak se tam ťaháte. A to vyzeralo úplně jasně. V začátku vyzeralo, že Káťa odtěhla ty jsi potom zvalila, tak už si zláchla. No, ono, ono je to složitější, protože já jsem samozřejmě věděla, že tahle disciplína není, není moje. Já jsem teda popravdě řekla, čekala spíš, že ona zatáhne a já poletím. Okay. Že to bude úplně jakože opravdu jednoznačný. Ale ona vlastně tím, jak zatáhla, tak mě to samozřejmě na tom písku podělo a říkala, a když už jsem seděla na té zemi a říkala, no tak ne, tak teď to zkusím třeba to vyjde, jako opravdu jsem spíšla do toho, že to nevíde a chtěla jsem si to trošku usnadnit, ale nakonec se ve mně něco pohlo a říkám si, ne, nedáš jí to zadarmo. Takže... Kolko to trvalo reálně do souboje na zemi? Na mě to přišlo strašně dlouhý. Je, že máš <laughs> strašně, že? Strašně dlouhý, já mám pocit, že se mi tam zuly boty dokonce, že opravdu mi to přišlo dlouhý. Až jsem si připadala jako, že nemůžeš přece furt se válet po té zemi, ale ono nešlo zvednout se z té země, takže to prostě dopadlo tak, jak dopadlo. Posledná disciplína už nebyla taká silová, ale bylo to prostě o stabilitě a o držaní. Mála si pocit, že toto bude něco, kde budeš ty lepší na tom? No, měla jsem ten pocit. <laughs> Trošku jsem si říkala, hele, tohle zvládneš, to je takový, jako jenom se uklidníš já nemohla uklidnit nohy. No já jsem pozrál, že ty se vlastně <laughs> už úplně triasla. A co se tak stalo spýtat, že z vysílení, alebo z toho stresu? E, úplně e, přesně to dopadlo tak, jak to dopadlo u tý, úplně první, když jsme nastoupili vlastně na farmu, tak nás čekal velmi náročně 24 hodin. A tam mě zradili nohy na konci úplně stejně, jako mě zradili na konci nohy teď, že Nemohla, nemohla se mi uklidnit. A ať jsem dělala, co jsem dělala, tak to prostě nešlo. Malinko teda po, popravdě tak, jak celou dobu jsem nevnímala Káju, nevnímala jsem to zákulisí za sebou, tak tady Kája byla abnormálně sprostá a to mě rozčilovalo. Takže tam to bylo jedno z no, ale... s druhým, kdy jsem si pak říkala, kurňa Kájo, vedeš, tak buď normální, chovej se trošku jako normálně, protože opravdu její vulgarizmy už byly až extrémní. Ale v ten moment jsem si řekla, že buď to dám, nebo to nedám a dala to Kája teda, takže... A ty uh, o těch vulgarizmech, že ona jakože hovorila oči té guličce. Ona byla zprostá jakoby na tu kuličku, ale, ale nahlas. hlas. Takže kdyby jakoby v duchu, já jsem taky nebyla úplně jako vyrovnaná, taky jsem tu kouli proklínala. Ale tím, že ona to říkala na tak vlastně malinko znervozňovala i mě, ale nemyslím si, že to mělo nějaký význam, protože já jsem ty nohy měla tak rozvibrovaný, že tam, kdyby bylo něco na vibraci, tak bych vyhrála já, ale na tu stabilitu bohužel ne. Přišel čas, kdy ti Marek dal priestor ku každému farmarovi něco povedať a věděla by si nám ještě len tak rýchlo zrekapitulovat ten vztah s Kajou, kde nastal vlastně ten celý problém? Tak s Kajou celý problém vzniknul vlastně jenom díky lži svým způsobem, protože Kaja si nastolila nějaký styl hry, který už teď jsem teda pochopila. V té době, kdy jsme tam byli spolu, jsem to nepochopila, protože my už od začátku jsme si tak trošku řekli, že se potáhneme co nejdále. A no. ona vlastně hned v první možnosti, kdy mohla, tak mě hodila vlastně, jak takzvaně mě předhodila. Takže pro mě to bylo zklamání, protože jsem si říkala, tak já bych to neudělala. Řekli jsme si, měla radši mlčet a brala bych ji od začátku jako soupeře a ne jako z... kamaráda. Mm -hmm. Takže tam to bylo jenom díky tomu, ale jak říkám, já jí to za zlý nemám, byl to její styl hry. Ale farmáři hovorili, že ty, když jsi byla farmářka týdne, tak si jako kdyby hrála na více strán. O tom to si co myslíš? Já, když jsem byla farmářkou týdne, tak uh, no. jsem se snažila nechat ty skupinky tak, jak jsou, protože jsem si říkala, dobře, aliance, tak ať ta aliance ukáže, jak je silná. No a Kaja ta prostě stála jsem tak nějak pevně věřila, že když se to stalo po druhý, že se to nestane po třetí, tak uh, tu jsem vlastně chránila v ten moment. Takže ty si stále kaj ubrala jakože, Takže srdce. lebo ty si ho chtěla chránit. Vlastně ty si od začátku hovorila, že jsi mohla vybrat kde chce s kým být, aby byla ochráněna. A ona se ti ale potom i za to, že tě nějak zklámala, ospravedlňovala, opitá, ale to si povedala, že to mě, lebo v opitosti to ono, nie je ono. Já bych ještě možná tu omluvu přijmula, pokud by hned za hodinu potom ta omluva najednou nebyla, protože ona Kája opravdu... Uh, mě trošku i zklamalo to, že za mnou nepřišla ona uh, sama o sobě, protože vím, že jí poslal Andrej, že by bylo dobrý, kdyby mm -hmm. se mě ospravedlnila. Takže Andrej byl taky mediátor tohoto uh, Andrej byl mediátor všeho, Andrej se vždycky snažil takzvaně politicky. Uh, ale zklamalo mě to, že ona za hodinu vlastně se sebrala, šla zase spát jinam a veškerá omluvenka byla jakoby fuč. A já vím, že v opilosti člověk řekne spoustu věcí, ať už špatných nebo zlejch, ale druhý den ráno je to jiný, znám to podle sebe, takže. Come, my jsme v farme extra, takže ak se nám podarí, tak vždy přineseme extra materiál z farmy, který diváci nevidí v telke a my máme pro tebe odkaz od Matuše z povednice po tvém odchodě. Tak jdeme To překvapilo. Máme po dueli, dnes vypadla Iva. Tímto je pozdravujem do Prahy. Keď jsme mali všelijaké vzťahy, myslel jsem si o něčo, myslel, že... Nevedel jsem, co si mám o ale pačilo se mi na konci, jak vypadla, čo každému povedala, že to bola iba hra, že každý tu něco hra a že se chce vidět se so všemi, tak určitě dojdem na Šnit do Prahy. Nech mi opekně natočí, těším se. Tak to byl už pro teba, ten ti odkazal něco ještě. Že se těší na Šnit. <laughs> ano, tam jsme měli hodně společnou tému, že máme rádi pivo, takže a to tam chybělo samozřejmě. takže a těším se na ně opravdu. Takže přivítal aby tím... si natočil, by si mu ten šnit. No tak každopádně, aby věděl, jak opravdu vypadá <laughs> v posledním týdnu tam nastala celá ta dráma ohledně Stanky a Andreja, který vlastně Andrej bojoval za vás, za jeho tým a Stanku tým pádem ohrozoval. Ako to ty vnímáš, jako to bylo na té farmě? Pro mě ten týden byl jedno v velký zklamání, protože já jsem Stanku uh, brala stále do té doby. Uh, jako kamarádku, jako někoho, kdo by nezradil, kdo by prostě nedělal zlo, protože ona taková si myslím, že není. A Andrej, Andreja Stanka. Tam asi možná právě vzniklo to zklamání, kdy ten Andrej byl zklamaný z té Stanky, kdy taky asi netušil, že je něčeho takového schopná protože chtít po kamarádovi, aby zradil jiného kamaráda, to se nedělá. Ty si při té rozlučce Stanke povedala jakože pěkné slova s tím, že Stanka zlatíčko všech mužů a Stanka se úplně zatvrdla, by ani nevěděla, že také něco se děje. Ako to vlastně bylo, lebo Karinu o, úplně na začátku obvinovala z toho, že ona se náschvala s kamoší s mužmi, nech je so silnými. Já si nemyslím, že by Stanka se kámošila nebo že by jako schválně se kamarádila jenom s chlapama. Stanka je přesně ten typ člověka, který si víc rozumí z muži. Ale já to znám podle sebe. Já jsem taky víc obkopovaná muži. A ne proto, že by člověk byl přelítavý, ale víc si s nima rozumí. Ne každá ženská je na ty drby takzvaně, který ty ženský já dneška jsem se s tím nestotožnila. Myslím si, že Stanka je na toto to samý. Takže já jsem to spíš myslela, takže opravdu víc si rozumí s těmi muži než s těmi ženami ne, nějak určitě vezlim. Takže trošičku ano, to je jejich zatváření, ale ona spíš v ten moment nevěděla si úplně na co narážem, protože netušila, že už se ke mně dostaly ty informace, kdy se snažila to zmanipulovat, takže ona z toho spíš byla trošku v šoku. Je to naozaj tam tak, že Stanka cítí něco asi k Peťovi a k Andrejovi má jako kamarádskou lásku? Vnímali si jste to i na ty farme tak, nebo to bylo skoro taký vtip, který tak koloval? No, opravdu nemyslím si, že by tam k někomu cítila nějakou lásku. Ona opravdu k tomu Andrejovi to bylo jako k, k bratrovi, protože ty jejich pošťuchování a, a bylo to hezký. Ty lidi se tam prostě snaží nějakým způsobem zabavit a udělat si to tam hezčí. Uh, Andrej je zadaný, má rodinu, má, má krásné děti, takže tam by do toho stánka nešla už i z tohohle důvodu, protože má taky nějakou svoji hrdost, myslím si to tedy. A Peťo, no, Peťo je, Peče, pan Peťo, to je prostě něco, co sama nedokážu trošku pochopit, protože to je snad chlap, který umí úplně všechno, včetně těch ženských věcí, takže tam je těžký nemítrá. takže tam ano, tam by možná něco mělo vzniknout, ale to už záleží pouze na nich. Když jsme při té láske na farmě a vzťahoch, které se nám formují, máme tam jeden velmi výrazný vzťah posledních týdnů a to je Lenka Matúš, co teraz už prechádza normálně do lásky, do nějakého, že lůbkám tě a povedal, že však vy se už aj vezmíte, že už jste taky manželia. Ako si to ty vnímala? Ja, Lenka Matúš, to je od začátku kapitola sama o sobě. Mně se strašně líbily, trošku mě zklamalo, že se do toho malinko zamíchala i ta Klárka, protože tam to bylo spíš sourozenecký, zatímco ta Lenka Matúš... <laughs> Oni od začátku se tak krásně podpichovali, doplňovali navzájem, protože Lenka, nemyslím si, že je hloupá, ale má takový občas zajímavý názory a ten Matuši dokáže prostě, dokáže z toho udělat tak vtipnou scénu a srandu, že opravdu hodí se k sobě. Ty hovory, že od začátku tam bylo nějaké podpichování, ale my v těch prvních týdnech jsme viděli nějaký vztah, který se vyvíjel s Klárou a potom vlastně přišel taký blesk z jasného neba, ten jejich společný sex s Lenou. Ty hovory, že chemie tam bylo už předtím, hej? Já si určitě myslím, že chemie tam byla předtím, protože ne, že by to člověk poznal, ale je tam vidět už to, že ta Klárka oproti tomu Matušovi to prostě bylo dítě. Okay. Ten, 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 Matuš rozhodně chce si užívat toho života, chce ho žít naplno. Zatímco Klárka už mám pocit, že couvá do takové té stability, jakože chození za ručičku a doma uvařit guláše, kouknout se na televizi. Matuš Lenka ne, oni budou mezi ty lidi, oni se budou bavit mezi těma lidma. Takže i z tohohle důvodu já už jsem od začátku brala spíš ten vztah mezi těma dvouma jakoby vážnějíc než s tou Klárkou. Téma to farmy 16 je tajná misia a v posledním týdnu už je tajná misia znova se objavili a začali nabírat na sile. Klárine a Veronikine tajné misi, čo si dávali samé a potom jim to dala i Alica. Ako si to ty vnímala? Lebo farmári že to je trápne, že to je cringe, že jakože hrozné. Ty si to jako vnímala, tyto tieto hry? Mě to strašně bavilo, Ježíš, tajná misi, teď je to už v tom názvu, takže mě jsem si vždycky spíš bála, co kdo s čím přijde, ale holky byly kouzelný a strašně se mi líbilo, že si právě díky té tajné misi dokázali odbourat ty emoce dokázaly se prostě bavit a ono bavit se v takových podmínkách není úplně jednoduchý, takže já jsem to rozhodně nebral jako trapný. Takže tě by to vůbec nepřišlo trapné, že jakože tam nějak hýkali, ale mě to přišlo velmi milé, velmi také pěkné z ale Lenka s Matušem, když zasadili do rády skarin, že to jakože katastrofa, že se nedá pozerať. Takže <laughs> ne. ostatní to brali, že sranda, hej? Ne, jo, já, já, za mě určitě to byla sranda, strašně jsem jim fandila a líbilo se mi to, opravdu se bavili, je to, říkám, je to show. A Karin my no tak zrovna nebyli středem pozornosti, no bo, že tak byl trošku někdo jiný, ale nemyslím si, že by v tom bylo něco víc. Adam a Hoku dostali super tajnou misi, že nemají nic robiť. Odhalili jste to, alebo nějak si tušili, že něco je vo věci, alebo jste jim rovnou uverili, že asi jsou chalani fakt horí? Tak popravdě řečeno, já jim na to sedla teda, no. <laughs> já si jim na to sedla už tím, že mě osobně bolela ta ruka už vlastně ten den předtím, když jsem si ji mazala, brala jsem si na noc léky, abych se aspoň trošku vyspala, tak já jsem jim na, to, jakoby, na ten lep sedla a je mi to líto a doufám, že si to s nima vyřídím, protože jsem se snažila, nechceš tohle a nechceš tamto, ale hlavně tím, že mě ta ruka odešla, tak jsem si říkala, tak je to jasný. Když to odejde mě, tak těm to taky muselo zákonit o něco později odejít. Takže to bylo zajímavé, pro, pro, pro mě, šok. A oni aj tak hovořili, že jich ty ruky aj tak bolí a Hoku si tak uvědomil až po pěti dnech, že vlastně to je taky těžké hráč, mě pět dní už bolí ruka, ale Hoku to hrál za so všetkým všudy, že on tam aj nechcel večerat, jak se nemýlím. No ano, to mě zarazilo, protože Hoku vlastně, který uh, byl ten, co děcka, pojďte si umýt ruce, tím je dostal po každý. <laughs> Jakže, že, jakože všichni si museli umýt ruce. Ano, spát, ano, ale... no tak se šlo na večeři a Hoku vždycky tak jako děcka, umejte si ruce, jdeme jíst. A tak jsem si říkal, ještě no mi řekne dítě, no ale, <laughs> ale je to Hoku, to k tomu patří. Takže to v momentě, kdy nešel ani na tu večeři, nebo respektive čekalo se chvilku, mám pocit, že i spál a on i vypadal, jako že má teplotu, takže. No, klobouk dolu, jestli jsem věděla, že dokáže všechno, ale nečekala jsem, že máš takový herec. On hovoril, že maminku z ochotnického divadla bo hrála, tak on to tak velmi povedl, že on teda berí tuto rolu velmi zodpovědně a zahrál to super. No, je pravda, že já jsem hoku už od začátku brala tak jako všeobecně, všude jsem byl, od všeho mám klíče, všechno znám. Takže, ale stejně mě to překvapilo. <laughs> stejně mě to překvapilo. A dokazovala i těmi svými schopnostmi, že má na to? Určitě já Hoku beru jako velmi silného soupeře a vůbec jako velkého člověka. On se tak trošku asi dost dlouho, si myslím, že hledal, pak se našel asi v několika odvětvích a oborech najednou, ale je to jeho život a um, je to člověk, který si myslím, že dokáže hodně dát. A to je důležité. Na farmě vám vznikla aliance, o které se už tady hovořím, jako by to byla nějaká samozřejmost na farmě, jako by to bylo další chliou, další kúria. A ty si byla z začátku vzniku aliancie, ty jsem byla pozvaná. Tak pozvánka do Aliance. Pozvánka do Aliance samozřejmě přišla v, ve večer, kdy se popílo, takže uh, moje pozvánka, já jsem do Aliance nechtěla vstoupit vyloženě do Aliance. Já jsem chtěla být s nima kamarádka, mm -hmm. takže v ten večer se to vzalo tak jako jasně, ale když jsem přišla na to, že být v alianci, taky znamená striktně dodržovat určitý pravidla, tak ne. Kdo tak tam takhle zase ne? pravidla? On, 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 nikdo, nikdo, se nekontrolovali navzájem, ale já asi bych nedokázala být v alianci, uh, ne proto, jaký jsou tam lidi, to v chrání ruka páně, protože lidi jsou to úžasný, ale ten jejich styl hry už mi zas tak nevyhovoval, jako nic neděla toho to bych asi taky zvládla, ale asi bych to nedokázala na úkor těch ostatních, takže pro mě zase bylo jednodušší z toho hodně rychle vylíst a být zase se všema a uh, Anti-aliance. Anti-aliance vznikla automaticky. Všichni, co nejsou v alianci, jsou proti ní, takže to bylo jasné. A já jsem chtěla prostě, aby si ta aliance prostě to svoje vydobila sama, ať to zvládnou, tak jak jako si myslí, že to zvládnou bez té práce, bez toho projít někam jinam. Takže to vzniklo tak nějak samovolně. Andrej byl takým šéfem antialiance a on začal potom vymýšlet nějaké taktiky, jak je rozbit. To už jste se potom o tom bavili, že jste chtěli tu alianci buď rozbit, nebo poslat domů? No, začalo se o tom, o tom, jak to udělat, už se začalo vlastně vyvíjet v ten moment, kdy jsem byla služkou, protože Karin rozdělila ty lidi tak, jak rozdělila. A to trošku byl taky další takový šok, kdy jsem si říkala, no ale holka, trošku spravedlivá si měla být, mm -hmm. jako nenechat to až takhle. Takže tam úplně bylo jasný, že tady už jde do toho. Tady už opravdu ta hra jako není o tom uh, bavit se s každým, to se můžete, ale už se musí trošku i taktizovat. A protože si tak trošku chtěli vybrat Andrea, chtěli si ho vzít na paškál, tak já jsem prostě šla do toho s tím, že jsme od začátku tak trošku drželi spolu, takže už u mě bylo úplně jasný, že domů už se mi opravdu moc chce. A pokud půjdu do toho duelu, prohraju ten duel, tak už bylo jenom otázka času, koho určím za farmáře a jak se to bude vyvíjet potom. A samozřejmě s tím Andrejem jsme o tom debatovali. Ako jsi si představovala našu farmu před tím, jako jsi tam išla? Představa o farmě absolutně nulová, vůbec jsem nevěděla, do čeho jdu, jako věděla jsem, že budu někde na farmě s pár lidma, nečekala jsem, vím, jaký jsou lidi, vím, že dokážou být zajímaví, tušila jsem, že se to bude muset namixovat tak, aby jsme byli každý jiný, ale... Ono nejde očekávat, nebo nedá se na to žádným způsobem připravit. To je prostě něco, na co si v životě nepřipravíte. Rozhodně to není zklamání ani náhodou. Je to něco, co jsem zažila poprvé a určitě naposled v životě. <laughs> a jsem spokojená. Jsem, jsem sama ze sebe jsem spokojená s tím, že jsem to dokázala jít ne až tak daleko, ale nečekala jsem, že až tak daleko dojdu na druhou stranu. Takže... A splnilo to tvoje očekávání? To, co si od si odnesla? Určitě, tak odnesla jsem si hlavně to, že si mnohem víc zvážím toho života jako takového, jaký, jaký mám v reálu, uh, vím, co změnit, vím, že si zatím chci jít a uh, rozhodně vím, že už nikdy za sebe nebudu dělat něco, já už nemůžu, já už jsem stará a ještě ne. Každý Užte den. Dáš to. Prostě si dokázala těhadlánu proti protikají? která je vlastně o polovicu mladší jako ty, tak úplně bez problémů zvládneš. Určitě, určitě už, jak říkám, nebudu, nepůjdu do takového toho stereotypu a stavu, že už je život za mnou. Není ani zdaleka ne. Juko, přichází teraz priestor pro těba. Můžeš odkázat světu, co máš na srdci. Tak jediný, co bych světu a divákům chtěla odkázat, že je to jenom reality show a pokud si někdo myslí, že by to dokázali, není nad to se tam přihlásit a dokázat si taky něco sami sobě, tak jak jsem si dokázala já. A co bych hlavně chtěla poděkovat, tak mým fanouškům, ale hlavně rodině, že to zvládli i bez země a že to teď budou zvládat nadále se mnou a strašně se těším na ten život, co přijde. Super, Iuka, děkujeme krásně, že jsi tu byla, ten odkaz byl naozaj nádherný. E, tak ti ještě podám ruku. Děkujeme, Děkuj. že se přihlásila k nám na Slovensko do farmy, že si merala cestu, lebo byla si dalším oživením do té farmy, které ta farma určitě potřebovala. Priatelia, vám krásně děkujeme za sledování. Čaká nás nový týden, nové zápletky a hlavně volba nového farma týždňa tuto odívky. Zjistíme, kdo to bude a jak to bude dělat vyvíjet, my se s vámi lúčíme a těšíme se, že jste nás sledovali. Ahojte.